Kde to jsme? Jak jsme se sem dostali? A kdo za to může? Odpověď na tyto fatální aktuální otázky nehledejte nikde široko daleko okolo Třeboně. Najdete je přímo tady, na Okolo Třeboně. Konkrétní odpovědi na třeba i zatím nevyřešené otázky dokáže dát snad jen výtvarné umění. A právě takové odpovědi nabízejí výtvarná díla nekonformních umělců, kteří se sešli ke společné jubilejní výstavě pod jednotícím názvem Tvůrčí skupina Přirození. Výstava bude slavnostně zahájena v sobotu 11 hodin v Zámeckém parku a potrvá do půlnoci. Součástí zahájení bude úvodní slovo profesora André Fertiga, speciální program vernisážového tria Raut a vystoupení hudební jednotky hnutí Pánská šatna. Nezapomeňte, vernisáž se uskuteční v sobotu v 11 hodin v Zámeckém parku. Budoucnost má jméno Přirození.